Pojďme hodně Broken, kámo. To je směn, jestli musím dát 1v9, tak to pěkně. Kámo, ale jako je tak Broken. Bunda? No, jo, jako Broken jsem. On se ten čep bude sám, blbečku. To si píš, kámo. To si píš, kámo. Hey, but fight it, by the way. Jo, pojďme zjít toho draka hlavně, mainly. Tady je ten or. Okay, engage mid. Engage mid. Rakan flash ult, Rakan flash ult. Bude možná? Bacha, slowly. Myslím si, že jo. Slowly to vyhráme. Když jsem tu blankou, tam pořád ty pičko. Já jsem tu. Ale bez ringu. Okay. Dělám. Bacha. Já běžím. Můžeme. Rakan nemá flash, Rakan nemá flash. Já ti dám heal jako. Okay, nedávíme overchase, bacha. Pojďme draka. Pojďme na to draka, please. Okej, dávaj to, ale snad pojď, to pojď. Nejdeme do top sejdu, no. Rakan flash, za flash. První target. To Rakana, nemá flash. Já jsem nestínul lirko. Nice. Okej. Za 2 sekundy mám heal, za 2 sekundy. Dvě. Já jsem. Kolo, ty nemůžeš, jsme se mrtvej. A když se má kopon. Běhám úplně kolem vize. Kolik je na topu. Nice, okay, Rakan nemá účko. Ani Or nemá účko. To je mega nice, tak můžeme. Ej, teď bychom měli fightit, by the way. Korky yellow. Korky yellow. Tu zaju. Zaju nemá flash. Já ti dám heal, taky heal. I'm trying, bro. Hej, jo. Kde je korky? Below, na to. Za 2 sekundy ti dám heal, jako. Jedet. Ok, Orna. A Baron můžeme. Máte to Orna? Na to? Já tam vidím, radši ještě. Máme ještě dost času, anyway. Dáte to bez mě? Jo, dáme. Ok, pojďme na naštěra. Já ti dohealu, Rende, za 2 sekundy. Ok, chtějí engageovat? Měli bychom to trošku engageovat. Dávej účko. Elisa dead. To Orna, klidně. Jo, slowly. Ok, Elisa má flash. Elisa flash. Pojďme, můžeme fightit. Já jsem bacha, slowly. Za dvě sekundy mám. Je pořád slowly fightit, takže. Korky je low. Korky nemá low. Leblanc potřebuje výlovat. V obráně Lorna steruje. Oh my god! Wow! Robocop nemá strach! Flashuje dopředu! Nachází do kap na 3 hráče a spoustu damage! Robocop ale nebojí se toho! Jde dál po tom Dreedym! Dreedy utíká, tady je Dread, ten by měl být schopný zabít Robocopa! Je tam ale stopwatch, který přichází včas, zatímco Sirinox zvládne zabít dalšího z hráčů a Vasquez ještě v poslední vteřině zachraňuje i Robocopa! A tam dám pinku do toho? Fajte. To je dobrý, jak člověk. Okay, dobrý, jenom kajt. Já beru top, nefajtěme, beru top. Máš něco jako? Jo, já mám mečko. Okay, já jsem dead. Já jsem mrtvý, mě to zrušilo. Kajtěme, já tam budu sun, to můžeme vyhrát, by the way. Za flash. Za nema. Kolik má flash? Bacha, jenom nemá žádnou vlnu, by the way. To nemůžeme endovat. Pokud jako servíru. Oh my god! Dread to chaseuje dál! Sleduj randoma, ten dostává jeden hit za druhým a vrátil se zpátky mezi ty minuty. Tady. Zaju? Já jsem alive. Tu Zaju nemá flash. Ale se daleko strašně. Zaju nemá účko. Zaju nemá účko flash. Já už tam budu tady. Korkyho. Tu Zaju nahoře. To Orna? Jsem na tobě, Robo, nemusíš se bát, jsem na tobě. Má slow, Zaya nemá flash, půjdu tady, ani korky. Zaya dead. Ani jeden z nich nemá flashe, Korky nemá flash. Co typí na top? TP bot. Možná top, no. Okay. To je jedno, můžeme to endovat. To je jedno. Jsi tak pustet. Běžte botem. To jako seš, bráško, no. Že už Ezreala hrát nebudeš. GG well played, přátelé, tak Sampy si tady za jeden společný recall za zdí upletli prohru. Zápasu, který mohli úplně v pohodě vyhrát a který vypadal pro ně velice, velice dobře, byl extrémně zábavný.
A tím otevřeli ještě jednu kapitolu, ještě jednoho zápasu, který nás dneska čeká, protože Esuba už to tady prostě ukončí, to už je teď jasné. Esuba jde na skore 13-1 a Sampi 9-5.